Tarify u Saska Mobilu jsou pro každého a bez závazků. Od koho jsi říkala, že máš ten levný tarif? Od Saska Mobilu. Mají ty všechny do 500. I s datama. A, známe. Návnady na lidi. Ale v tom bude bez pochyby nějaký. Au! Háček. Žádné háčky. U Saska Mobilu teď opravdu máme všechny tarify do 500. I s datama. A nemusíte se kvůli tomu upisovat krví. Saska Mobil. Pro každého bez závazků.